Si tu l'as entendu au 1, c'est ça, hein.
Španělského týmu Ekvipo Pokepsa, španělský jezdec Antonio Albacete. Ceny
přichází předat na pódium mistr Alain Dubord, prezident sportovní komise FIA. Jinak je to laťka poměrně vysoko, jak se říká, pro zítřejší druhý den. Tak uvidíme, jaký bude počasí. Já bych asi úplně nechtěl, aby pršelo to asi. Lidi v podstatě všichni tady diváci to nebyli nadšený, takže pokud bude sucho, bude to v tomhle duchu bylo nadšený. Moc gratulujeme a držíme palce zítra. David Pršecký, děkujeme.